K noži Flash 2 mám velice zvláštní vztah, protože to je jeden z nožů, který provázejí prodej nožů od úplných začátků. Vlastně než jsme začali, tak Spyderco mělo Enduro, Sok měl Flash 2. Byly to jedny z nejoblíbenějších EDC nožů v té době. Byly velice populární. Ta jejich popularita samozřejmě neklesla, jsou nadále velice populární oba dva. Samozřejmě ta nabídka je větší, ten trh je těma dle nožima už trošku zahlcený a těch možností je strašná spousta, takže už nemají tu jedinečnou, je to jedinečné postavení, jako měli v té době, vlastně někdy v 2005, 2006, když jsme začínali. Tohle je Foliage Green verze, pojistka proti otevření, to poloautomat. Takže pořád výborný, zvlášť za tuhle cenu.